Jungle boys, jungle. Tyhle ty insta Q, to je šílený. Nazdár. Běžím na top. Je, sorry, já jsem neviděl, že... Pojď. Top. Tuhle, tu je tak pokyl, to. Znovu. Tam ty goldy. Job. Ten to ztratil, cápek. To je jungle div, borc. Jungle div, kurva jungle div. To je debil. Kurva. No tak to se neviděl. To nevyšlo. A to zabijete bez země asi, hej. Zabijete? Já nebudu flashovat. Jo, je mrtvej. To byla se sama. To smitnu, abych měl assist. A teda... Který smit? Jo, rozumíme si. Má flash, tak jasno. Nemá. Nevím, se s náma nebaví. Okay. Ale má šestku, takže to může nějak to ujebat. Bam. Dobrý. Oh. Už asi nedostanu. Běžím! Netrefil jsem se. Tak ale Aleš. No Brenda tady můžem. On skočil pryč, Imo. Pojď tady zabívej, va. Nemám manu. Run! Pohodka. Už běžím, za 5 vteřin giga combo. Easy. Giga combo. Já jsem byl mutlej celou dobu, kurva. Jo, asi jo. Jo. Já jsem PPG, ty vole. A tak trošičku. Do prdele. Tohle je botlane div. Gameska. No tak, pojď se. Let's go. Mě tady zabijí Brand solo, ty vole. Let's go. Ještě tam dám tohodle debílka. Guys, tohle bude. Já se náramně bavím jako tuhle hru zatím. Podle mě, když už to zčervená, tak už to můžu... Ne! Ne! To je jungle div, ale... To je mrtka. Hej, tady běžím. Tady sleduj. Oh, to se nepovedlo. Já jsem to zahrát. Jak se to dělá, že jde i... Vy musíte dát i flash ult, jo? Nemůžete dávat i flash kvečko, protože pak tu ult nemůžete dát. Pozor, už tam běžím. Já vám tam jdu. Kde jsou? Dím se tady. No, tak trochu se bojím toho trenda. Pole. Fuck my life. Dobrý. Já z vole tam nebyl fakt jedala, dobré. já jsem to vyžral všecko, takže porok. Tarados. Trenda si dala golemy. Tam go? Bam. Možná no, tak jsem odkud. Ale jako dobrý trape tam byl Jinx. Ty vole, brand damage, vole, co to je za hovno? 4-7 vole. Mám moc tlačítek, to se mi vůbec nelíbí. Aha, brand tady. Vle ta windwall, svině. Někdo Jinx? Jo. Valem. Dule. Vem. A jo, Faker support, teď to říkám od začátku. Pojď, vemte si. A ještě ho zabít, no, borci. Oh, bam. No jo, jungle div, ty vole. Ale opět se asi nebude říkat jungle div, tyhle, tahle role je složitější, než jsem si myslel. Nebo takhle, já jsem říkal, že to nejtěžší role, ale... A už to frčí. Běžím. No ty vole, no jo. To je. A Janko se prát. BAM! No jo. Ale bylo to úplně govnu. Listen behind. Mám lantern. Okay. Aha, to tady je furt věž.
No, nepošli jsme, no. Brandově to nějak... Tankovat. Já jsem hodně. Budeme na ně tady koukat, takhle budeme na ně tam. Já budu tankovat. Já tankuju ještě. Man. Zdráme. Round 2. I'm bait. Watch this bait. Ježišmarja. No jo. No jo. Jej, na mrkote. Yeah. Oh yeah, yeah. No tak to jsem trošku... Tu moc jsem po... Moc se pánal. No jo. A já jsem kde je, ale... Tady je Bram. No, to bude trošku problém, jak se budu jenom nás tady zabije všechny. Jo. To je jako dobrý pravý tlačítko, že? To dá. Zjebni ty svině. Já ho doběhnu. Dloušník běží, ty vole, jak jsem bol. Ty vole, má Ečko, každou vteřinu. On má Ečko, to je nedohnatelný. Jo? No spíš toho, draka, spíš toho draka, draka, ne, draka, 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 draka. Ty vole, tak to ne, to ne, to mu nemůžeme nechat, to bude s... Giga Jungle Diff. To ne, to ne. Nemám kontrol. Kde? Proč? Nevěze? Ha! Mám ho, nemám ho. Skoro, mám, no. Mám Jinx? Nemám Jinx. Jinx a not. Jinxka musí být, že se to tady nemůžu. Takže Brent všechny to zabijí. Proč mi Brent dal za celý HPčka? Protože to je support, ty jsou balance, ne? Tady je Varda, jo? Aha, might battle. Let's go. Není potřeba. A no, tak. Hej ty, ten Yasuo, kámo. Mám další hammer, co? To je focus support, no jasně. Guys, tohle nevypadá dobře. A no, co teda? Ukaž mi ten smite battle. Oh! Ty vole, okay, to byl Ježiš, já jsem to vyčoukoval. Jo, já taky čoukuju dnes. Ty vole. Pojď, tam obrátíme. Kurňa. Brand, to je zvonu. A, nemá flash. A, to je ukáda. Oh shit. Oh shit, dávaj nám out rotaci. Flanku za supporta. Tady jsem se trošku nedíval. X, to jsem posral. Jmeš, nemaj ulti. Brent tady, a už zabíjí zase všechno, jo? Hele, base. Prohrám na push, ty vole. Haló. Trinda nemá flash, ale... Ale. Můžeme pushovat všechny linky. Asi. Vardu. Freeze nemá Vardu, Freeze nemá. Kurva, nemám Vardu. A já nemám, oni na Blue Trinket nemůžeš. Oni mají Barona? Ty vole, to, ty vole, co? On dal solo Barona, ten lead. Ne, to ten byl no. Do prdele. To byl slabé. Ty vole, mě ta... Mě ta hra nedokud... Level 20, ty vole. Jíte. Budu up za vteřinku. Kurňa! Pojď sem ty, tyhle ten Trina, tak to už se bojím, ty vole, já už nemám sama nespěli. A on to tady solo pušne, ale že jsou ty no. GG, no. Ne, ještě to, no, pušne no. To bude to stihne, že? Kurva! Do piče! Já se do... Funny galeská, boys, je to. Nechutně, vole. Nechutně, funny. Ty vole, nejvíc za to dostanu hejt já, ty vole, to je frdeli. To bude frdeli. No, to je content. No nic, tyhle. Boys. Zelenou sepel dostane honor za Nick.
Aleš v důchod volá. Hej, no nic, kluci, díky za hru. Jo, taky díky. Díky, no. Díky. Já jste fajn. Ne, já jsem trošku ztracený na té mapě, ale to se stává. No nic, ale díky za hru a já jdu valit na rankedy se stoppingem. Čau. Čau.